начнем это шпунивным, да? Takže začneme otázkou, jak se dá strávit 24 hodin. Takže když si vezmeme klasický příklad, tak ráno se zbudíte, strávíte hodinku v dopravní zácpě, pak prokrastinujete pracovní dobu. Pak se vrátíte domů, díváte se na televizi a můžete stalkovat třeba sousedy na Facebooku a podobně a jdete spát. My vám k tomu nabízíme alternativu. Můžete se setkat s lidmi, kteří jsou na stejné vlně jako vy, kteří vás můžou něčím inspirovat, něco se od nich můžete naučit. A učíte se vlastně tak nějak přirozeně. Nikdo do vás nic nerije, ale vlastně tím, že si vyměňujete zkušenosti a znalosti, tak tím se naučíte něco nového. A můžete přitom pomoci vzdělávacím projektům, které tady probíhají. A tím bych vás vlastně ráda pozvala na Education Hackathon, který pochází, byl vyvinutý neziskovou organizací Prezenče. Poprvé proběhlo v březnu tohoto roku, takže opravdu rosteme rychle. Během 24 hodin pracujeme na vzdělávacích projektech jenom vlastně v rámci skupiny, která se nám sejde. Teďka třeba tady v Brně se nám sešli pedagogové, studenti, nadšenci do vzdělávání, podnikatelé, tady třeba občan Varhola. A vlastně věnujeme tu dobu na to, aby jsme nejenom třeba vyřešili nějakou jejich otázku, ale rádi bychom třeba i měli nějaké reálné výsledky. Krom toho hackathon tím, že je globální, tak jsme propojeni virtuálně. A není to jenom tak, že si mezi sebou vyměňujeme zkušenosti jako organizátoři nebo nějaké typy na projekty. A třeba v rámci toho posledního hackathonu proběhly hangouty, které nazýváme EduLab. A jedno z témat bylo například peer-to-peer learning, s tím, že se to účastnilo profesor univerzitní ze Švédska, učitelka z Egypta, takže třeba doporučuji se zúčastnit příště. Co nás přimělo k tomu uspořádat tu akci, je tristní situace systému vzdělávání všude na světě, s tím, že vlastně od doby průmyslové revoluce se to vzdělávání moc nezměnilo. A tehdy to bylo výhodné pro společnost, že to bylo takým uniformním způsobem, všichni jsme se učili to samé. Nicméně ta doba se změnila a nějak tak cítíme, že vlády nemají energii provést nějakou zásadní změnu a to vzdělávání transformovat. Na druhé straně je spousta iniciativ, přibývají jak občanské, tak neziskovky, zapojí se korporace, například Google. A ty dopady jejich akcí jsou čím dál víc vidět. A třeba když se podíváte na TED Talks, na talk Sira Kena Robinsona, tak prostě jsou to miliony zhlédnutí. Takže to začíná být opravdu téma. Co s tím můžeme udělat my v rámci hackathonu? Je to, že se naučíme komunikovat spolu. A začneme hledat styčné body, vlastně tam, kde my se shodneme na něčem a můžeme začít spolupracovat a spolu vytvářet. A také věřím tomu, že máme vlastně všechno pro to, aby jsme mohli tu změnu nastartovat. A jediné, co potřebujeme, tak je více přátel, kteří by nám pomohli, a kteří by taky přivedli nebo zapojíme decision makery, a tak, aby jsme mohli vytvořit vlnu a zatlačit prostě a ten systém nějak změnit. Pracujeme tak nějak organicky. Nemáme rádi leadership jako takový, spíše facilitaci. A máme rádi lidi, kteří berou iniciativu, takže pokud by to někoho zaujalo, tak rozhodně vás rádi uvítáme. Naše vize potom je vytvoření hnutí, a to jak na lokální úrovni. Třeba tady začínáme v Brně s tím, že budujeme skupinku kolem Education Hackathon. Tak potom vlastně tady ty lokální skupinky bychom rádi propojili na té globální úrovni. A naše heslo je Let's play the Education Revolution. Takže to není nic těžkého, ale tady to je pohodlné. Jak já zmínila na začátku, tak jsme vlastně začali v červnu. V září proběhla druhá edice, tady jen příklad projektů, které prošly hackathonem. Feedback si můžete přečíst na našich stránkách. A naše plány tady v České republice je posílení našeho týmu, takže opět zvu vás k akci. A potom vybudování hackathonu v Praze. A také se chceme podílet samozřejmě na té globální platformě.
posune to hranice, které si určuju, že toto je ještě možné. A takže bych si přála, aby jsme se nepřestávali nikdy učit a ty hranice možného posouvali. A tím vám děkuji. Tak já jsem zvědavá na otázky. Já se tam, mě to možná uteklo, ale vy se vlastně sejdete s tam, že 4 hodin. A co vy vlastně vytvoříte teda? Pracujeme na vzdělávacích projektech, které už jsou v nějaké fázi, buď se rozjíždí, nebo už fungují. S tím, že řeší nějaké otázky nebo problémy, přinesou je za náma. A my využijeme právě ty skupiny znalosti a zkušenosti skupiny k tomu, aby jsme jim dali novou perspektivu a pomohli jim to vyřešit. A zároveň, protože je to 24 hodin, tak je tam prostor na to, aby se třeba vytvořil nějaký prototyp toho řešení. Takže jsou lidi jen ze vzdělávání, nebo i lidi třeba tam, co programátor tam je? Ono je to většinou tak namixované, že když jsou nadšenci pro vzdělávání, tak můžou být programátoři, můžou být právníci, můžou být kdokoliv. A čím je ta skupina různorodější, tak ty výsledky jsou samozřejmě lepší. Proto my jsme třeba tady v Brně zvolili mentory. Já se mluvám, že budu mluvit spát na chviličky, ale je to odpověď z části na tvoji otázku. A vlastně já jsem tam byl s projektem a pomohlo mi to takovým způsobem, že část toho je webová platforma a já jsem vlastně neměl úplně jasno v hlavě, jakým způsobem by měl být generovaný ten obsah, co by přesně mělo být jako já do toho, co by měly být ty věci, které jsou kolem. A nejdřív mi ta skupinka pomohla vlastně utřídit si a dát zpětnou vazbu i z jejich pohledu, co by bylo fajn, co by nebylo fajn. A potom jsme vlastně ty další hodiny věnovali tomu, že jsme opravdu už šli do těch konkrétních detailů, do toho rozpisu, kde jaký by mohl být text. Tím pádem mi to pomohlo fakt ten projekt posunout, jakože má na to tady. Tak bych se chtěla zeptat, ještě co se to teda koná a koho ty lidi, co si říkali, že hledáte, tak na co je hledáte vlastně? Takže koná se jedno za čtvrt roku, takže příští plánujeme, prosím, s námi hledat, to se ještě dohodneme. Hledáme, je to opravdu otevřené, protože pokud třeba někdo má je schopný grafický designer, tak dokážeme ho využít. Zároveň hledáme facilitátory, to je asi náš momentální problém, protože teďka se nám sešlo kolem 30 lidí, takže potom třeba jsme se ptali Radka nebo Jakuba, jestli by nám třeba pomohli s tou facilitací, protože když jsme na to dvě, tak je to docela dost. Takže ty, napravdu ještě něco. Takže a posilu do týmu. No, posilu do týmu, no. K nám dvěma. Já bych se taky zeptal, mě zase strašně zaujala myšlenka toho, vlády mají energii v změnit systém vzdělávání. Úplně se mi to v hlavě předlilo k tomu, že v některých z těch dalších světových hekatonů udělal to, že pozval politiky, pozval třeba nějakého ministra, zapojil do toho. A pokud ne, nebo pokud ano, plánujete něco takového udělat v Česku? No. Teďka hekaton v Izraeli ještě neproběhl, teprve ho budou pořádat. Nicméně pozvali ministerstvo a plánují udělat hekaton přímo pro ministerstvo a spolupracují s ním na výměně nových metod učení. Já jsem teda se přiznám jako navrhla ministerstvu, zatím nemám odpověď, takže uvidíme, ale ano, je plán právě s Eduforem, protože spolupracujeme hodně úzce, i s Eduinem zkusit tam přitáhnout právě ty lidi, kteří rozhodují. Mě by možná zajímalo, jaké témata vybíráte a kdo to teda vybírá, probíhá ten rozhodovací proces,
pádem opravdu sejdou lidi s různýma perspektivami a znalostma. Takže nejsem si úplně jistá, že bych to směřovala na jedno téma. Takže řešíte v rámci těch 24 hodin víc téma a víc řešení. Ono to probíhá tak paralelně. Спасибо.